Takže zdravím vás, dámy a pánové, u mého videa z Minecraftu. Takže zdravím vás, dámy a pánové, u mého videa z Minecraftu. Dneska máme teďka takový náhon, že točíme hrozně videa, a tak jsem si chtěl rozhodnout, že natočím i návod, jak chytat pistonové dveře. Takže vezmeme si takhle dva písty, kecám, takhle dva písty, jo, musíte tam mít takovou mezeru, vlastně až se to zavře, takže až je to zavře, tak prostě ať je to zavřený a to nějak neblbná, tak prostě mezeru dvě kostky, tady si dáte deduit a takhle si to můžete navíc prostě s potkem, to už je jedno. A tady tak, a my si tady ještě dáme radši radši si dáme tady tu blbost, teď nevím, jak se to jmenuje. A teďka si tady zapneme a vidíte, že ono to funguje. Takže doufám, že se vám tohle krátké video líbilo. Myslím, že to je dobrý, jakože když takhle tady dáte, potom ještě, dáte vlastně tohle a budete mít takový hrad. A hlavně ale nejde to, bohužel to nejde s mudžížema, jo. Víte proč to nejde? Tak. Víte proč to nejde s mudžížema? To ukážu jenom takhle. Hop. Pěkný, ne? Myslím, že to je dobrý, jednoduchý. Ale nejde to s plotem a s mudžížema. No jakože jde to, ale vypadá to hnusně. Úplně hnusně to vypadá. Ježiš. Vypadá, když si sem dáte takhle, a je tohle, hop, vidíte, je to prostě takhle ve vzduchu a to samé i s plotem. Jo, prostě úplně hnusný. A proto jsem vymyslel ten způsob, který bude na tady to. A ten vám ukážu v dalších videích. A toto je asi konec, bych se s vámi rozloučil, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, ale napište tam, co se vám nelíbilo, takže děkuju a zdarec.